Jsme v Muzeum smyslu a je to na Jindřišské ulici. Myslím, že si každá své věková kategorie, že si najde něco, co jí bude vyhovovat. Já si myslím, že je to jak pro malé děti, tak i pro dospělé. Byla právě i to, jak jsme procházeli tím tunelem, jak jsem trošku houpalo. Chce se mi teda trošku špatně, ale myslím si, že je to jako pro děti hrozně zajímavý a myslím, že všechno vyzkoušet, tak to bylo fajn. A určitě bych to doporučila jako jiným rodičům, si myslím, že jakoby byl to pěkný nápad. Názor je, že jestli je to vhodný pro dítě s vadou sluchu, pokud je to vhodný pro dítě v nějaký věkový kategorie, tak je to podle mého názoru vhodný i pro dítě s vadou sluchu. Já jako se docela bráním tady tomu rozlišování, protože v každém muzeu, ve kterém jsme zatím byli, jak to bylo Národopisný muzeum, Muzeum smyslu, Židovský muzeum, si naše děti našli tu svý a nemyslím si, že ta handicap měl jakýkoliv vliv na jejich poznávání toho světa kolem nás. Myslím, že určitě slyšeli a my třeba máme zážitek, že jsme opravdu s Josefkem byli v temné místnosti, kde byly bubínky, zvonečky a právě bylo to hodně místnost zaměřená na podporu vnímání sluchu a Josefek měl reakci, řekla bych, úplně stejný jako děti zdraví sluchově a i z jeho jako reakcí, který tam měl, beru, že byl úplně radostný a líbilo se mu to, takže naopak bych takovéhle věci na tu stimulaci sluchu vyhledávala a nebránila se jim.